Já vítám všechny diváky a hráče, co hrají na Superpařbě. Dnes tu máme druhou část updateů, které jsme nestihli uvést v předchozím videu, protože jich bylo opravdu hodně. Takže se pohodlně usaďte a my jdeme na to. No a já si pojedu dneska nachytat nějaké ryby, protože tady u rybáře máme další novinky. A Tomáš už tam vzadu někde loví, je tu se svým autem. A Tomáš... Já jsem nakouřil auto. Ne. Já jsem nakouřil auto. A Tomáši, já jsem však takhle stál, ježišmarja, tady nic nemáš. Dívej, však je úplně v pořádku. Vidíš, je úplně cajk. A Tomáši, vidíš, jo? Nech ho tam na místě. Ale teď patří sem, tady... Přesně sem patří, a to, vidíš ty sudy, tady přesně patří tvoje auto, jo? A to asi. Zaplatíš. Jo, dobře, potom ti to zaplatím. Takže, a Tomáš už tady vzadu loví a my se podíváme na ty novinky, co tady jsou. My, když si dáme lomeno ryby, tak se podíváme na tady tuto tabulku. A my se můžeme podívat, jak dlouho se ty ryby budou lovit. Máme tady sardinky, makrely, štiky, tresky, žraloci, ústřice a tady máme čas výlovu. Jo, u těch sardinek to je 5 sekund a u těch ústřic je to 30 sekund. A tmavě modrá barva, jasně, je to rozdělené ještě na barvy, takže v pohodě. Jo, takže tady tato tabulka s tímto infem. No, my si skočíme tam pro tamtu loď, co to tady se válí za kráp, to posuneme ještě takhle trošku možná do vody. Co je Atomasi? Tak jo, dobře. Nebudeme Atomasi už provokovat zbytečně, nemá to cenu. No, sakra, jsem skočil blbě. Už je dost umytý. Už je dost umytý, skvěle. Já jsem si tady loď a půjdem si dát nějakou misi, takže lomeno mise. Budeme lovit ryby, skvěle. Teďka si zajedeme tady k Atomasovi, trošku mu vyplašíme ryby. To je moje místo, jdi si lovit někam jinam. Ne, tam přesně mám sítě. Dobře, tak jedu sem. A dám tady lomeno položit síť, tak jednu jsem tady položil, tak položíme tady další, uděláme si pěkný takovýto kruh, nalovíme víc. A pozor, už to začíná. Jo a další novinkou je to, že vidíme kolik těch ryb v té síti, já tu udělám takové kolečko. A vidíme, že tady v této síti už máme dvě ryby, jo, takže se nám to pěkně ukazuje, kolik tady máme naloveno. Můžeme samozřejmě položit ještě další síť tady. Tak a tam už vidíme jedna ryba chycená, tady jsou dvě, počkáme si na další a můžeme si to takto kontrolovat. No a tady už máme teda tři ryby, takže já si je vylovím, musím tam pěkně nacouvat. Tak opatrně k tomu a dáme lomeno vylovit síť. Dobré? Jo, takže se nám to vylovilo a už máme teda tři sardinky. Tady se nám chytají další ryby, zkusíme se podívat, kolik ryb je tady, když jenom propluju tady. Dobrý, mám to a jenom sardinky. Tak zatím nic moc teda. No, sardinky jsou, protože jsi v lokaci, kde se vyskytují sardinky. A jo takhle, takže... Když připluješ do jiné lokace, které jsou označeny tím barevným čtvercem, tak pak tam jsou i jiné ryby. Jasně, na té minace. Tady jsou pouze sardinky. Aha, tak jo. No a vlastně tady tato novinka u rybáře, můžete si potom samozřejmě vyzkoušet. Tady mi řekni, kdo mi opraví to auto. Někteří o této novince možná ještě nevíte, ale byly sem přidány nové policejní interiéry. Ten první je Angel Pine. A to asi pojďme se podívat. A Tomáš tady dostal náhradní vozidlo, jinak. No a pojďme se podívat do toho interiéru teda, jak to tady vypadá. Wow, tady jsem ještě nebyl. Máme tu, a to vypadá úplně jak ve filmu, jak to mělo jenom, víš, ty městečka, takové ty dvě vězení. Přesně, jako, že... interiér, který nebyl použitý, když jsi měl tu přítelkyni, tu policajtku v single playeru v té vesnici. Aha. Tak je to vlastně použitý z tohohle, jo. Aha. Jo, a fakt dobré, člověče, sedí to tady ten interiér. Tady topení jedno takhle, trubky. Jasně, trošku to prokouknem, ty dva skenery tady, wow. Jo, tady na vodu, tady tento barel, jasně, a tady, jo, udat se. A můžeme tady vyšetřování případů si dát. Policajt. Jo, jasně, no, to mě teďka napsalo. Jo, tak v pohodě. No a ještě by měl být tady jeden interiér, že? Ty interiéry jsou dostupné z několika míst, že si méně teda ten samej je dostupný ve všech vesnicích. Aha. Děkuji Kyle za náhradní vozidlo, opravdu je to super. Že se ti líbí, já jsem si říkal, že bude dobré. Myslím, že tohle je opravdu reálný, protože až vám někdo nebourá auto a budete mít svoji show do oktávy, tak dostanete prostě tohleto jako náhradní auto, protože nic lepšího nebo jako tam prostě nemají. Ale já jsem ti říkal, že dostaneš něco speciálního. Však to je. Dokonce je tak bílé, jak tvoje Ferrari Testarossa. To jsem ti nechal... Bílé to je sice super, ale... Osobně zařídit.
A nemá to ani jedno zrcátko. Máš tam ale tažné, to je výhoda, máš tam tažné. Když tě jedno v parku ještě nabourá, tak nebudu mít ohnutý nárazník, než bych ho teda tady měl, ale dobrý. No, vidíš. No, nicméně, pojďme na tu další novinku. No a jsme tu u další novinky. Tamhle je Tyrs a Tomas a já jsem teďka zaměstnaný jako bezpečnostní služba. Každopádně Tyrs teďka plní misi u záchranářů a Tomas je loupežník a napadne tady Tyrse. A Tomasi, můžeš to demonstrovat? Ano. Už si střelil a všimli jste si teďka vlevo dole, že mě na minimapce Tomas červenal. Tím pádem já mám možnost teďka Tomase zabít, protože Tomas tady poškozoval Tyrse a ničil mu teda misi, což se teda nedělá. A měl jsem teďka oprávnění Tomase zabít. Jo, takže Tyrs je teďka spokojený, že už teďka nemá tady nějakého Tomase, který mu ubližoval, takže Tyrsi nemá je za co. Já Tomasovi tady zaberu ještě pytel, zaberu všechno, 90 000, to se hodí celkem. Skvěle. A Tyrs je teďka spokojený. Jo, a vlastně v tomhle ta novinka, že máte možnost takhle zneškodnit toho útočníka. No a my jsme tady za Tomasem teďka v eventu. Každopádně ano, bude se to týkat eventu. Tady tato novinka, kterou vám teďka představíme. My teďka si budeme chtět psat právě s hráčama, kteří v tom eventu jsou teďka zapojení a nám bude stačit, když tam před ten text napíšeme tečku. Takže napíšeme tečku ahoj a já jsem přímo v eventu napsal, a Tomas to teda vidí, protože je tady připojený, tak nás pozdravil zpátky. Takže přímo tady v chatu a vidíme, co jsme si s ním napsali. Jo, tam na začátku napsaná je tečka event, že vlastně píšu si jenom s tímto člověkem a ostatní hráči to nevidí. Takže když se třeba tady za Tomasem tajně budeme na něčem domlouvat, co tady provedeme v tomto eventu a nechceme, aby to věděli hráči na superparbě, třeba že založíme další tady tuto akci, tak stačí teda napsat tečka, založíme, moment, bez té mezery, to je zlozvyk, založíme další kolo třeba, jo, a vidí to Tomas, takže Tomas s ním počítá, jak už věděl, protože mě slyšel, tak odpověděl ještě rychle, jsem to stihl dopsat, to bylo dobrý. Jo, Tomas je tady s námi na drátě, jo, Tomas, slyšíš? Ano, slyším. Tak, skvěle, takže Tomas slyší i vidí, co píšeme do chatu, je v obraze. No a Tomasi, co, dojedeme si tady tento event? To by se mohli. OK. Víš co, já si beru druhou stranu. Zná, dobře. Mí 10, ale bude to větší větší jako feel. Jo, jasně. A tak je to v prdeli. A Tomas, prosím tě, co jsi tam proved? Co jsi tam? Já jsem vypočítal ruční brzdu. Jo, tak to se občas stává. Jo, vyhrál jsem. No, tak dobrý, bylo to rychlý, pojďme na další novinku. Další novinka se bude týkat domů nebo apartmánu. Jde spíše o takovou informativní věc a to takovou, že my si můžeme zjistit, jaký typ domu máme. A ono se to řadí teda do úrovní a podle těch úrovní si můžeme do domu dávat buď zbraně, jídla a ono to má určitou kapacitu, teda tím pádem i nějaké omezení. Pojďme se na to podívat, v čem to teda spočívá. Když si dáme lomeno domy, tak nám vyjede tady tato tabulka, respektive tento text. A domy a apartmány jsou řazeny do úrovní, které se liší následujícími kapacitami. Jo, takže úroveň 1, 10 jídel, 10 mega můžeme dát teda do toho trezoru, 30 000 nábojů, zbraně po spavnu, tady máme jednu zbraň, spolubydlící nedostane žádnou. Úroveň 2, 20 jídel a tak se to stupňuje dál a dál. Jelikož chceme teda zjistit, jakou úroveň máme tady tohoto domu, tak dáme si tady příkaz lomeno H úroveň a nám to vypíše, jo, ještě to IDčko 86 máme. Nám to vypíše, že teda dům číslo 86 má kapacitu 30 jídel, nějaké prachy 250 mega, 240 000 nábojů, zbraně po spanu celkem dost a možná mít dva spolubydlící. Jo, takže tímto se můžeme na tohle podívat, na tuhle informaci. Každopádně to není všechno, protože tady do lomeno nábytek ještě bylo něco přidáno. Na to kouknem, lomeno nábytek, a když si dáme koupit nový, moment, to jsem nechtěl, jsem podělal, jsem si koupil hi-fi, nevadí. Tak tady někde na IDčko byl přidán doutník a my si můžeme zapálit. Jo, ono je to tady 3264, je to označené žlutým, takže tím pádem můžeme s tím provádět nějakou akci. Takže já si to položím třeba asi tady na zem jenom tak, nebo do vzduchu můžeme, to je úplně jedno. Dovídeme k tomu. Jo, takže já si dám N-ko tady a jasně, on si mě dal do ruky. Jo, a už jsem si potáhl. Jo, takhle, já jsem si to vůbec nevšiml, ale OK, takže N-ko tady dám a můžu si, jo, takhle potáhnout doutníku. Skvěle, funguje to. Nádhera.
OK, takže toto je asi novinky k domu. Nicméně zde přibyla další novinka. No a někdo, kdo hulí, tak možná má i závislost na té marihuaně. No a tohle asi bude přesně ten případ, který vám tady ukážu. Nejsem to já osobně jako případ v realitě, ale budem si to tady demonstrovat na tomhle panáčkovi. Takže dáme tady lomeno zulit. A když dáme ještě počet gramů, tak dáme třeba 5 gramů. Vyhuleno, budete mít za 2 sekundy, výborně. No a nám se teda zvýšila závislost na marihuaně opět. Pro zbavení závislosti budeme muset vyhledat teda zdravotníka, vidíte, že teďka celkem rychle speeduju. Ono vlastně, když přidám jakože sprint, tak běžím pomalej než teďka, to je hustý. No ale ta závislost se nám celkem teďka zvyšuje, my si ještě teda dáme jednoho páva, tak a už máme závislost na marihuaně 10. V čem je teda problém? Problém je v tom, že po spavnu budeme mít o 10 HPček nižší životy. Jo, což je celkem problém, takže já když teďka se tady spavnu, teda zabiju a potom spavnu, za 5 vteřin budu mrtvej, tak teďka, když jsem se respavnul, tak můžete vidět, že opravdu ty životy mám o 10 HPček míň, jo. Každopádně, když se zvolím úplně totálně, jo, že budu mít závislost na marihuaně 100, tak to bude celkem problém. Sice neumřu, ale budu mít jedno HPčko. A s jedním HPčkem se asi přežít moc jednoduše nedá, jo. Takže já zkusím vyhulit fakt jako, nevím kolik mám teda té marihuany. Zkusím teda, jo, nemám tolik gramů. Dobrý, takže 20 gramů si teďka dám. Takže respawn a pozor, už se mi to zase snížilo. Takže já teďka musím najít toho zdravotníka a vyléčit se ze závislosti. Takže tohle asi takováto novinka. No a tohle je z novinek všechno. Já děkuji, že jste koukali, doufám, že vás to bavilo. Určitě si přijďte za námi zahrát. No a tam asi děkuji tobě, že se o to tady staráš, že furt tvoříš něco nového. Máš ještě něco k tomu? Já díky tobě, že pro nás točí tyhle ty super videa, hlavně tvoje poslední video z ostrovu, to byla jako topka. To bylo jedno z nejvíc pronokrných videí. A hlavně díky všem, kteří prostě podporujete super pořbu, který prostě přispívají na provoz, že bez vás by to nešlo. Díky všem adminům, kteří si dají tu práci a vím, že to občas není jednoduchý a vyskrat to není jednoduchý, ale prostě my jsme komunita, každý dělá to, co je potřeba dělat. Není to jednoduchý pro nikoho. Ale my to zvládáme a myslím si, že tu jsme hrozně dobrá parta. Díky všem testerům, protože děláme na modu víc, než je třeba vidět, protože my ten mod promakáváme tak, aby jsme pustili co nejméně chyb, někdy třeba nějaká unikne, ale to prostě se doladí, ale děláme na tom hrozně velký, makáme na tom hrozně moc, víc než si myslíte, ale díky všem za podporu, protože ta podpora je nejdůležitější, to je to, kvůli čemu to děláme. A hlavně díky tobě, Kile, protože ty točíš výborný videa a hlavně v tom pokračuj. Takže já ti děkuju za pochvalu. Každopádně pro vás platí, že sledujte nás a taky zahrajte se na tomto serveru Superpařba. Pokud u nás máte odběr, dejte odběr, lajkněte tohle video, vám to nic neudělá, je to chvilka vašeho času, mě to udělá radost. No a tohle je od nás všechno. Tak se mějte a zdarec. Zdarec!